Čau Wesley, já vás vítám u dalšího. Takže čau Wesley, my vás vítáme u dalšího videa. A nevím, jestli jsme to nepozdravili dvakrát, ale dva nejenom, protože to máte jedno. A teďka si dáme každopádně. Aspoň máte dvojitý hlas. Protože a je to druhý díl díl z Minecraftu. Pocket Edition, jestli to nevíte, tak se koukněte, co znamená Minecraft Pocket Edition. A ono to zjistíte. No a já si jdu teďka vyskákat nahoru, já už tady dělám schody. Já jsem našel nějaký to žrádlo, jo tak super. A teď mě to ubralo, něco na mě spadlo, jo písek asi. Au, hej, mě to ubírá životy. Já ten no to je hunger. My hrajeme na hard, ti to může zabít, dělejte mi žrádlo nějaký. Ty nemáš? A nemám, nemáš? Hop. Rychle, kámo, pojď. A mě to může zabít, že jo? A jo. Dobrý. Hele, Enderman, Enderčurák. Ne, tak tohle cikána nebudeme radši teďka zabíjet. No my nemusíme ani. Už jsi viděl, kolik mám já životů. No tak dobrý, tady dáme pec. Já jsem chtěl otevřít pec. Dej do ní všechno žrádlo. Já mám jedno, já nemůžu. Já mám jiný. Jo, tak ne, tak pec další nebudeme robit. Nějaký, necháš žrádlo. Tak to, já ti jenom robím věci. Já jsem ti udělal meč kamenej. Já tobě taky. Já ti robím krump ještě, ale potřeboval bych nějaký dřevíčko. Kamenej by se mi hodil. No, teď jo. Jo, tam máš 2 styky. Jo, díky. No, ale já bych taky chtěl krump a já nemám dřevíčko. Moje bebíčko. Tak Kde máš mám tam styky? V tom máš 2. Ne, tyhle dva nechci, já Je nepotřebuji. úplně na nic. Au, Já jsem si vzal jenom 3, jo, jestli to nemá. nemá. Tak, můžu to jo, nebo Jacku. Dám ti do česty tohle. Jasně, krásně, ne, hoď. Jo. Co kdybych nám postavil přístav? No, Já jdu víš, že zabít je to dobrý cigoše. nápad. A jo, my hrajeme na hard, no tak víš, kolik ubírá cigoš na hard? Hodně. No, tak já jsem hrál hardcore na kompu, nevím, jestli to mají stejně udělaný jako na kompu. Mají. No, Na mělo by hardcore jako. hraješ, mám pocit na hard, ale nejsem si tím úplně jistý, takže tady nechci vás ta blbosti, ale... Já mám tvoji lodičku. Ne, ono se mi to líbí. No, já no. To je To jsou ty, normální. že jo, ledy. Nebo ne, to není láto. Pardon. Já mám, nejžerme nějaký hoříšky a... ne hoříšky. Hele, 5 bloků dlouhá šugarka. No, vidíš to. Já jdu pokácet. Nehodila by se nám lodička, že ne? Ne, vůbec. Chtělo by to jít na nový ostrov. Protože... Ne, tak jdeme do planin, tady je biom planiny. No, protože je chodák Enderman. Tak já ho jdu zabít, Aha, mi se to tam laguje, že ne? já ho jdu zabít, ať je to aspoň trochu akční ten díl. Já si myslím, že lidi mají docela rádi akci, takže, no, jako, cože, ono se smívá nebo rozvidnívá? Já se potápím do hlubin. Já ho jdu zabít. Hej, a když tak ho migej do nohou, on prej se pak blbě nemůže skoro portovat. Toho cigoše. Až to mě, že tady ještě nejde nasadit, jde tady nasadit dýně na hlavu. Jde? Nebo měla by, já nevím. Mám 2 levely jsem z něj získal, ne, 1 level. Pozor, creeper a zombik. Já to vím. Ne! Creeper jeden. To jsou moje taktiky ve vodě, a fakt neumím bojovat ve vodě. Ne? Ne, Musíš se potápět pod nima. No ale víš co? Kde je ten Já pažalsta? jsem Ne, to je ruský, co je pažalsta ruský? Pažalsta. Staňte? Já nevím, já si ho postavím. Ne, staňte žáci, pažalsta. Já to neznám, nebo není to žádný. Pažalsta. Jo, my bychom tam nechali tu pec a lodičku. Já jdu žít do těch planin na výzkum. Přece staňte, pažalsta. Vzpomínáš, jdeme na výzkum. Jo, na výzkum. Hej, ne, tak to tady Jo, pan jdeš granát na výzkum a ty jsi tam vběh. Jo, to je Trčko, což je taková hra. Jo, to jste mohli před 5 sekundama ještě zachránit. Vidět. Nebo vidět, Takže no. on to teďka vymazal, to video, protože bylo trapný. No. Protože druhý díl by už nebyl. Protože... Se nám to tak nějak rozbilo. No, hodně se to rozbilo. No, hodně. No, my už jsme tu hru asi 5krát dohráli. Já no a tím jako by se to zalegovalo, že jo. Ale dostanu zase tričko 3, takže to bude trošku jiný. Mělo by to být prej lepší, menší mapy, že se bude nebude to ztrácet. Jsem takhle, jo. Recenzi Bude to bylo. Bude to hodně mrtě těžký. Jo? Já aspoň jsem viděl na replay, že to bude mrtě hardcore. Jo? No. Že tam jsou vylepšení zombíci, že tam už nejsou takový ty. Ustřelíme hadičky.
To tam není No, už, ne? takový roboti, ale tam jsou prostě už mutanti. Tak tady něco jako ustřelíme. Hadičky? Kdo tam je? Mně se nechce načíst čan. Je hodně blbé. No. Co se stalo? No, To je jako v Nedru, tam se mi taky nechtějí načítat. No tak já už mám starý iPad, že jo. Ty vole, mě se nechtějí na tady načíst čanky vůbec. A kdo odpojil Ale připoj? se nechci odpojovat a připojovat. Tak, to je chyba. Ne, dobrý. Já jdu teda do těch planin. Když tak se už nenajdeme. Mě to vadit nebude. Počkej, já tady už beru lodičku tvoji. No, už jdu za tebou. Mě to štve, že se mi to nechce načíst. Jo, a už to je dobrý. Dáme, už ten čank se mi načítá. A kde To je jenom jsi, tady ta Hube? blbá. Tady. To je... Tamhle, vidíš ten ostrov u mě? Tamhle. Vidíš, tady odsek jsem přišel. Tamhle prostě běž. Jakoby uka. Počkej. Tamhle? Jo, doprava. Jo, tam. Ok. Ovečky, no tak to je dobré znamení. Jo, A jo, my my vzali vůbec to žrádlo z pece. já to mám celý, já mám i pec. Je to dobrý. Jo, dobrý. To bude pohoda. Ježiši, ještě žádné natáčím. Já mám i to žrádlo a jo. Ty si to tam plaveš, já tady sprintuju o život. Ježiš, já tě vidím, že v tom náčetlém čanku. A možná jsme zase lagnul, což bych moc ne. No já jsem za tebou. Sakra. To by se to zase laglo. Nebo to jsou lagy serveru. Taky možnost. Tak já se odpojím a připojím. Aby jsme měli ty čanky načetli. No, ty jsi mi teď vyžral. Dobrý. No vidíš. Jo, mě se namnožily krumpy. Ne, nenamnožily, škoda. Bylo dobrý. Hej, tak já budu pomalejší a nechám se načíst ty čanky všechny. Jakože budu pomalejc to. Chodit? Hej, je tady. Počkej. To vypadá tady hezký. Počkej. No. Tady není PVPčko. Hustý. To je dobrý. Ne, nekiluj to mě, protože to bude zabít. To je dobrý. Třeba to je baglí. No ale je to dobrý. Ne, to si dá zapnout PVPčko, mám pocit. A vypnout taky? Aha. Dobrý, já vypnout. Počkej, a kde to je? Já to mám možná vyplý, protože já jsem se v tom hrabal hodně. Kde to je? Já vím, že to je nová možnost. No to máš jedno teďka. To nebudeme řešit každopádně, ale vyplý to PVPčko. Což je dobře. Si myslím. Pro mě. No a pro mě, protože... Bychom se postupně zabili. No, přesně. Pak by začal chaos a začali bychom se zabíjet. Jako na schvál, tím myslím. Ty těžíš? Aha. Já jdu do jeskyně. Tak a jo, tak jdeme prosloumávat, ať to lidi baví. Ať To to lidi nic. baví. A kde jsi? No, tady. Kde jsi? Aj, Ty se mi tyž ztratil. já jsou Ty jsi za tam, mnou. odkud jsme přišli. Nebo kousek. No, tak běž do toho lesa. Já jsem tam. No, tam se najdem někde. Já tě vidím totiž. Hele, já vidím ovce. Tady, ne, na Já jdu druhou zabít stranu. ovce, sorry. Já mám prostě takovou povahu, já musím všechno vyklit. No, tak já běžím za Mně tebou. bude to také lahké, ovča. O. Kde jsi? Já tě nevidím. Já už jsem tady. Za mnou? Jo, dobrý. Tak pojď na ty jeskyně. Já mám hezký skin. Přímě mě se líbí. Tak počkej, ukážeme divákům skiny nás obou. Dej si tam ten pohled, aby lidi viděli, jaký jsme borci. Přesně. Jak si umíme najít skiny. A on se ke mně i hodí, jako, že já tak podobně vypadám, že jo, jako v reálnosti. No a ke mně se vůbec nehodí, že jo? No. Jsem si měl dát krafťák. Jo, no. Hej, kolik mám? Já mám 4 vlny. Ještě Fakt? No. Ještě 2. Jestli umím počítat. Dobře. A je tady dobrý ten parkour. Taky ticho. Jenom.
Jak to slyším u tebe ty své zvuky? Já jsem si na schvál vypnul zvuky, aby to nebylo divný. Abyste slyšeli, že by to bylo divný, že my sedíme kousek od sebe. Počkej, a jsem vůbec slyšet v tom videu? Hele, ovce. Slyšej mě vůbec lidi dobře v tom videu? Jo, slyšej. Slyšíte mě lidi? Ty se chceš zabít nebo co? Ne, já se chci vyskákat nahoru. No, kde jsi? Ty víš, ty jsi na té planině, viď? No, ale na jiný. No, tam jsem byl taky. Ne předtím, jak tam byl, ale já jsem už zalezl. Tak půjdem do těch jeskyní. Tady je malá černá ovce. Já nechci mít neštěstí. Vidíš? To zabij. Ty židé! Ne, tak takhle, tady ty rasisto. Hej, Sašo, Sašo. Kde seš? Saša. Kde seš? Saša. Co? Toby, kde, Jacku, kde seš? Mňau. Ty mě vidíš? Já jsem v tom lese. No vidím. Myslím, že vidím, když to jsem. Ty, já se divím, že nemůžu sprintit. Hej, já nedostávám hunger z toho masa. To je krutý, to mají nedořešený a to se mi dost líbí. Tak kde jsi? Už jsem tak natočíme 14 minut. Jo, pořád se My už máme 11. Já se vůbec na to nekoukám teď. Oh. Já taky ne. Aký hacker? Aký hacker, já tě nevidím. A dlouho tě nebudu vidět. Kde jsi? Já tu jumpuju u toho, nebo jsem tady prostě. Na stromě? Ne, já jsem tady prostě, jak jsem byl. Musíš mě najít. A to je jako fakt dost. Ty jsi jak jsi byl? No v tom lese, jak jsi byl ty. Já to slyšel. Já jsem u tebe. A já tě Jsi nevidím. měl říct, že jsem tady. Kde? Za mnou? Na písku. Za tebou, no. Kam jdeš? Já tě nevidím. Tady, dole jsem. Jsem u tebe. No já tě nevidím. No to máš jedno. Takže... Počkej. Ne, počkej. Ježiš, OK. Aby se to Nesmíš celý chodit, nelagovalo. já ti pak řeknu, že nesmíš chodit do těch čanků, který já nemám načtený, protože ty si mě pak lagneš, víš? Že už tě vidím, tak dobrý. Dáme zabít ještě prasátko a ukončíme tenhle díl hezky. A to máme do 15 minut, já se bojím, že ten mobil nedokáže natáčet přes 15 minut. A fakt jako, já nechci, aby že jo. Taky dáváš ty prasata takhle na ránu. No, tak když Ty jsi taky za mnou? Ty jsi sviňo. Já jsem svině. Tak si urobíme postele a zatím ty díly nejsou moc zajímavý, my za to nemůžeme, omlouváme se vám za to. Ale... Ale máš 3 vlny. Jo. Děkuji, ale já nemám dřevo, takže... Ne jo, mám, promiň. Tak, hodím ti postel. Tak, hele, mám se bude snímat, tak já ti... Kde jsi černou čepičku? Já nevím. Tak ještě počkáme, No. aby jsme se poprvé vyspali. No že jo, poprvé. Pojď si takhle sednout na tu postel, protože... Nemáš nějakou vlnu? Ne vlnu. Ne, nemám. Tak si pojď takhle shiftnout. OK. Tak já si jdu k tobě na postel a ukončíme to, protože to je tak pěkný takhle. Já se jdu spínkat. Snímání, to nejde. S shiftem. Tak ty už chrápeš a my už bychom to teda mohli ukončit lidi. Takže čau.